Vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks a máme tady další novinky a speciály. A tentokrát to bude nějaká ta speciální nabídka do prémiového obchodu a k tomu ještě nějaký ten speciál, takže dneska toho tady máme, no, docela dost. Pojďme se na to teda společně co nejdřív podívat přímo na hlavní stránky. Přesunuli jsme se přímo na hlavní stránky a tady už můžeme vidět to, co nás bude dneska zajímat. AMX-1357, zákeřní automatický nabiják a k tomu ještě speciál, trojnásobek zkušeností pro posádku s naším nejnovějším speciálem. Takže máme tady tyhle ty dvě novinky. No a samozřejmě se nejdřív teda podíváme do toho prémiového obchodu, kde na nás čeká AMX-1357. Myslím, že za poslední dobu docela hodně žádaný prémiový lehký tank na 7. týru. Je to samozřejmě teda francouzský lehký tank. No a když tohle to rozklikneme, tak tady máme tři speciální nabídky, ve kterých tenhle ten tank můžeme najít. No a jako vždycky, my se společně podíváme na tu nejlevnější, takže na tu standardní. Pokud si tuhle tu nabídku rozklikneme, tak přestože je to standardní nabídka, tak tady není jenom ten tank. Je tady ještě 100% posádka, stání v garáži, ale hlavně 3000 zlatáků a celý tenhle ten balíček stojí 738 korun. No a celý balíček tady bude ještě 4 dny. Dneska a další 3 dny. Tohle jsou tak nějak základní informace, které určitě k tomuhle tomu balíčku potřebujete vědět. A abyste se podle toho taky rozhodovali, jestli to koupit a nebo ne. Možná si všimáte, že ta cena je docela vysoká na to, kolik stojí osmičkový prémiový lehký tanky, když tohle to je jenom sedmička. No to je samozřejmě kvůli těm zlaťákům, že tady jsou navíc, že jo? To je tak nějak jasný. No a za ty zlaťáky si třeba můžete přikoupit nějaký místo do garáže, nebo prémiový účet, anebo nějaký další prémiový tank. Takže vyplatí se tenhle ten balíček? Odpověď je určitě ano, zvlášť pokud máte zájem o AMX-1357. Jaký vlastně tenhle ten tančík je? No, tak jak ho tady vidíme, já ho teda v garáži nemám. Já mám tu variantu se speciálním maskováním. Tuhle tu bez maskování bohužel nemám, protože se nedá koupit za zlaťáky a nechce se mi za 738 korun kupovat stejný tank, jaký už v garáži mám, akorát že bez maskování. To by bylo docela zbytečný. Ale i když mám jenom tu variantu s tím maskováním, tak si myslím, že tak nějak bez problémů vám můžu říct, jaký ten tank vlastně je a hlavně vám na něj můžu říct můj názor. Za mě je tohle jeden z těch hodně zajímavých prémiových tanků. On má totiž takový šílený zásobník, ve kterém má asi 8 nebo 9 střel, mezi kterými má strašně rychlý přebíjení, takže on to tam strašně rychle vystřílí jednu ránu za druhou a dává ale docela malý poškození. I tak to ale může být docela nepříjemný, protože tím můžete držet třeba nepřítele na pásu, anebo mu poškodit nějaký ty moduly, a nebo ho dokonce zapálit. Při tolika výstřelech a tolika prostě průstřelů, pokud ho budete střílet někam, kde ho prostřelíte, ta šance je dost veliká. Tohle je opravdu speciální. Tenhle tank je samozřejmě docela dost rychlej, no a má i dobrý dělo. Na lehký tank má dobrý dělo. Je tam ten zásobník, takže klasický francouz, jenomže ten zásobník je trošku jiný, než má třeba AMX-1375 nebo AMX-1390. Tohle to je, no, chová se to trošičku jinak. Každopádně hodně zajímavý dělo a hodně dobrý. Jaká je ale nevýhoda tohoto tanku? Protože samozřejmě stejně jako jakýkoliv jiný tank, i tenhle ten musí mít nějakou tu nevýhodu. Jeho nevýhoda je, že je docela vysoký, což u lehkého tanku bývá většinou veliký problém. Ono, když chcete kolem nepřítele rychle projet, aby vás netrefil, a vy máte vysoký tank, ještě k tomu nějaký třeba velký, nějakou jezdící krabici, tak nepřítel vás lehce trefuje. No, tady ten tank je dost vysoký. Už jenom se podívejte teďka na tu věž, můžete si všimnout, že ona je tak jako, no prostě docela vysoká. A i ta korba je docela vysoká, no prostě na lehký tank až moc. Takže lehce se to trefuje a ne vždycky můžete spolehat na to, že vás nepřítel netrefí. Pokud se ale s tímhletím dostanete nepříteli do boku, a nebo se snad dostanete do přestřelky s jiným lehkým tankem, tak si myslím, že nepřítele pošlete velmi rychle zpátky do garáže. No a přesto, že to má takový šílený zásobník, tady ten tančík, tak to nabíjí docela rychle i ten celý zásobník. Určitě na tenhle ten tank se někdy podíváme trošku víc přímo na bojišti. Je to opravdu hodně speciální vozidlo. Já tak jako přeskakuju od jedné věci ke druhé, ale prostě nevýhoda tohoto tanku je, že je vysoký. Jinak je to dokonalý. Pokud vás baví francouzské lehké tanky se zásobníkem, můžu jenom doporučit. No a v tomhle tom balíčku ještě se zlaťákama. Já si myslím, že je pěkný. No ale abychom dneska nebyli jenom v prémium obchodě, pojďme se podívat na ten speciál, který nás čeká. Trojnásobek zkušeností posádky s naším nejnovějším speciálem.
V roce 2019 je vaše posádka pořád základem. Od 19. do 22. ledna bude probíhat tenhle ten speciál, takže začíná už zítra. Rozhodně ho teda neprošvihněte, protože to bude stát za to. Nejdřív tady teda máme nějaký ty slevy, 50% slevu na výcvik nebo přeškolení posádky za zlaťáky, což se může hodit, i když tohleto přeškolování posádky za zlaťáky já teda nedělám, maximálně vyresetování schopností, a to tady máme taky, pokud se nepletu. Ano, 50% sleva na obnovení schopností za zlaťáky, tohle se vyplatí, pokud třeba děláte už nějakou třetí, čtvrtou schopnost, tak se to vyplatí vyresetovat za zlaťáky, pokud jste zjistili, že ty schopnosti jste si vybrali nějak špatně a potřebujete je změnit. No, v ideálním případě bych vám poradil asi nevybírejte si ty schopnosti špatně, že jo, ale rozhodně tahle ta sleva se vyplatí a možná ji využiju. Dál tu máme 25% slevu na změnu role, což je teda něco, co jsem ještě nikdy neskoušel. Takže nevím, podle mě taková trošku zbytečnost. No a dál tady máme 75% slevu na změnu dokumentů posádky, jméno, obrázek, takže můžete vašeho člena posádky třeba nechat přejmenovat, což teda jsou takový drobnosti, ale taky to může zpříjemnit trošku to hraní. Já si teda myslím, že tyhle ty věci, tohleto právě ta změna dokumentů posádky už mělo být dávno za kredity, protože za zlaťáky si to asi málo kdo koupí, tohleto, že jo. No, takže nevím, ale máme tady tuhletu slevu, takže pokud o to máte zájem, tak toho klidně využijte. Dál tady máme v tomhletom speciálu nějaký ty mise. 4 mise. Posádka je základ, kde odměnou je trojnásobek zkušeností posádky za bitvu. Výborná odměna, pokud chcete vylepšit posádku, tak se tím speciálem to půjde hodně rychle. Cílem je odehrát bitvu a dostat se mezi 10 nejlepších hráčů svého týmu podle získaných základních zkušeností. Což může být hodně jednoduchý, protože je to taková ta základní podmínka, abyste aspoň něco v té bitvě předvedli, že jo? Ani tady není, že musíte vyhrát, nic takovýho. Stačí prostě být mezi 10 nejlepšíma. Tohle zvládne přeci každej. Omezení lze opakovat, což je super, a pouze s vozidly 4. až 10. úrovně. To už tak super není, co se dá dělat, ale bohužel. Jako druhá mise tady je zdravá posádka pro zdravý tank. Tohle to jsou mise, které už jsme tady párkrát měli. I tak ale pojďme si připomenout, cože vlastně máme plnit. Odměnou je jedna velká lékárnička a jeden žeton na misi posilte svou posádku, takže tady opět budeme sbírat žetony pro nějakou tu větší odměnu. Cílem je získat v libovolném počtu bitev 5000 základních zkušeností. Velmi jednoduchá mise, kterou asi splníte všichni tím, že budete prostě zrovna hrát a najednou se vám objeví, získali jste velkou lékárničku a získali jste žeton. Ale počkat, ještě omezení. Pouze v náhodných bitvách, 3x za den a vozidla 4. až 10. úrovně, takže můžeme za den získat 3 tyhle ty žetony. Dál tu máme misi Týmový duch, která je vlastně úplně stejná. Získejte v libovolném počtu bitev 5000 základních zkušeností, akorát že odměna je jenom žeton, není tam nic jiného a jsou tady trošku jiný omezení. Náhodné bitvy, jednou na účet jenom a buďte v klanu. Takže zase tady máme takový ty mise, kdy vlastně vyplníte normální misi, zdravá posádka pro zdravý tank, ale pokud jste náhodou v klanu, tak splníte i týmový duch a máte to o trošku rychleji, protože získáte jeden žeton navíc. No, myslím si, že je to docela zajímavý, ale bylo by fajn, kdyby tohle to třeba ještě trošku víc propracovali, protože vypadá to zajímavě. Tyhle ty bonusy za to, že jste třeba v klanu nebo že hrajete v četě, jo, jako za mě dobrý. Jenom to ještě trošičku doladit. No a poslední mise, což je ta mise, kterou splníte tím, že získáte ty žetony, konkrétně tím, že získáte 6 žetonů, a samozřejmě to teda můžete splnit jenom jednou, ono to taky vychází, že to můžete splnit jenom jednou, a odměna za tohle to je 10 osobních záloh plus 200% zkušeností posádky na jednu hodinu. Takže je úplně ideální, pokud se vám třeba podaří nasbírat ty žetony už druhý den a potom si aktivujete tyhle ty zálohy na posádku a k tomu ještě využijete tu první misi posádka je základ. No díky tomu tu vaši posádku hodně rychle vylepšíte a připravíte k boji. Takže za mě dobrý speciál, který potěší, k tomu ta speciální nabídka v prémiovém obchodě. Takže za mě to jako celkově velký palec nahoru. Opravdu dobrý. No a vy mi napište vaše názory dolů do komentářů, ať už na tenhle ten speciál, anebo na to AMX 1357 a celkově na tu nabídku. Líbí se vám? Nelíbí se vám? Napište to, když tak dolů do komentářů a jestli si budete to AMX i kupovat. No a jakož tady z hlavních stránek to bude všechno, tak se pojďme vrátit zase zpátky do garáže. Vrátili jsme se zpátky do garáže a tady už můžete vidět tohleto AMX 1357, tu variantu se speciálním maskováním. Dokonce na tomhletom tančíku mám jeden vítězný znak, to protože tohleto je prostě zábavný tančík a rozhodně teda doporučuji. No ale jeho nevýhoda je prostě to, že na tom 7. týru je docela dost veliký a je to teda lehký cíl pro nepřítele. Ale pokud se s tímhletím dělem dostanete někomu do boku, tak se na to podívejte. Poškození 90,
8 granátů v zásobníku. Průbojnost 143 na goldu 195. Zároveň je tohleto ideální vozidlo naplnění některých misí, třeba mise, kdy máte dát nějaký počet průstřelů, tak když to můžete plnit francouzskýma tankama, tak je tohleto úplně ideální na takovou misi. A několik misí jsem s tím i plnil, myslím, že konkrétně na Excalibra na 6. tier. No ale z dnešního informačního videjka to už bude opravdu všechno. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo, ale hlavně, že jste se u něj bavili. Tak jako jsem se u něj bavil já, protože pokud ano, tak tohleto video rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru neboli lajkem, pokud byste nechtěli podpořit a zároveň neprošvihnout žádný další video na tomhle kanále, tak dejte odběr, ale taky mě můžete podpořit tím, že tohleto video budete sdílet. Napište mi nějaký superový komentáře, napište mi vaše názory na ten speciál a taky samozřejmě na tu nabídku v prémium obchodě, protože jako vždycky si všechny vaše komentáře pročtu a pokud budete mít nějaký dotazy, pokusím se vám na ně odpovědět. No ale hlavně se na vás budu těšit zase u dalšího videa. Takže zatím čau!